od toho, aby přišli na přednášku. No a poprosil mě Tomáš Králík, říkal, že jste na cvičení mu zapřeli, pozor, teď to nemůžete jen tak zapřít, ale že jste mu zapřeli, že jsme tady dělali model stanovení hodnoty firmy s konstantním růstem. Já to tady jenom projedu ještě velmi rychle, protože jsem slíbil Tomášovi, že to zopakuji. Pak nás čeká ještě 20 minut, 25 a 20 minut k stanovení hodnoty firmy a pak přejdeme na další téma, tak jak je podle náplně přednášek. Když jsme dělali dividendový model, tak jsme si říkali, že vlastně hodnota firmy je suma všech očekávaných budoucích dividend, takže tady byly dividendy v roce T krát 1 plus cena peněz na méně této a dělali jsme to od jedné do nekonečna. No a my jsme si představili, že ta dividenda tedy v tom roce T bude dividenda v roce 1 krát 1 plus nějaká roční míra růstu na malé T méně 1. Neboli, že ta dividenda roste o G% ročně s tím, že roste z hodnoty první dividendy v prvním roce, ano. Takže dividenda v roce 1 je tady přímo definovaná, dividenda v roce 2 je tedy ta dividenda v roce 1 krát 1 plus G, o G% víc, v dalším roce je tedy ten růst dvojnásobný, takže 1 plus G na druhou a tak dále. Jo? To jsme si tady říkali. A je to z praktického důvodu, protože když si představíte, čemu se rovná součet geometrické řady nekonečné, která bude definována jako A1 krát 1 plus X na druhou plus a tak dále, a je to nekonečná řada, tak součet této geometrické řady, což je tady naznačeno, bude ten koeficient A1 lomeno 1 méně X. To je vzorec pro součet té nekonečné geometrické řady. No a když my si tady dosadíme tedy za tu dividendu, že to tedy je součet od jedné do nekonečna, dividenda v roce T, já si to 1 lomeno R přesunu do jmenovatele, ať to tam vidíme, na této krát 1 plus G na T méně prvou. Víme, proč je to T méně prvou, vycházíme z toho, že dividendu v prvním roce známe. Tak se podívejme, co máme jako kvocient té geometrické řady, tak to X naše bude 1 plus G lomeno 1 plus R. Jo? Vidíte to všichni. Ale tím pádem ten první člen, to naše A1, musí být tedy dividenda v roce 1 lomeno 1 plus R. Tím dostaneme tady stejnou mocninu o jeden stupeň nižší, jo? A dostaneme tu řadu přesně v tomhletom tvaru, protože když si vezmete dividenda 1 lomeno 1 plus R krát 1, to je vlastně první člen, jo? Pak to vynásobíme růstem a vlastně uděláme diskont na druhý rok, takže dostaneme dole 1 plus R na druhou, to je druhý člen, dividenda v roce 2 lomeno 1 plus R na druhou a tak dále, jo? Takže tohleto, když si tady dosadíme, vidí všichni ty členy, jo? Kdyby někdo ne, přihlašte se. Všichni to vidí. No tak když tady dosadíme, no tak dáme si, že to je dividenda v roce 1 lomeno 1 plus R, to je to A1, lomeno 1 minus a naše x je 1 plus g lomeno 1 plus r. Tak, jmenovatel, já to tady trošku smáznu, jmenovatel toho složeného zlomku převedeme ten spodní zlomek na společný jmenovatel, takže tady dostanu 1 plus r a v čitateli bude 1 plus r minus 1 minus G, protože tady má minus, že jo? A tady dostanu dividenda v roce 1 lomeno 1 plus R. Takže vidíte, že se nám tady krásně tohleto vykrátí. Tady jedničky se odečtou a dostaneme to, že to je dividenda v roce 1 lomeno R méně G, jo? No? No, protože vy jste totiž vycházeli z toho, že znáte dividendu v ruce nula. A v tom je ten rozdíl možná. A to potom z toho samozřejmě, když jí sem chci dosadit, no a předpokládám, že teda i z toho roku nula rostla do toho roku jedna, tak je to v pořádku. Jo?
Takže jasný, jasný, nevadí. Podívejte se, opakování jest matka moudrosti. A důležité, jsme si to vyříkali. A já budu mazat tabuli. Teď co, na co my se teď podíváme? Představte si tedy firmu, která veškeré své zisky rozdělí mezi akcionáře. Každoročně prostě bude produkovat zisk, který celý rozdělí mezi akcionáře. No tak pak dividenda je ten zisk. Když si spočteme současnou hodnotu tohoto vyplaceného zisku, to jsou vyplacené dividendy, dostaneme hodnotu té firmy. Když bychom to udělali na jednu akci a předpokládali, že ta firma neporoste, že to bude všechno konstantní, tak dostaneme vztah, že ta hodnota té firmy, já ji tady značím tím P0, že bude vlastně veškerý zisk, když to vezmu na jednu akci, takže by to byla cena jedné akcie. A kdyby to bylo konstantní a nekonečně dlouhé, no tak je to vlastně perpetuita, takže dostanu, že cena té akcie bude earning per share, zisk na jednu akci, vztaženo na R. Kdybych vyplatil veškerý ten zisk, ano? A řekl bych, aha, tak firma už neporoste, veškerý zisk dává akcionářům, ale protože víme, že odpisy v zisku nejsou, tak odpisy generují prostě prostředky na prostou obnovu a ta firma může takhle existovat do nekonečna. Když se ale podíváte na skutečné ceny akcí, tak zjistíte, že ta cena obvykle je ještě o něco větší. A je větší tím o to, čemu říkáme, nějaké růstové možnosti, současná hodnota růstových možností firmy. Present value of growth opportunities. Současná hodnota růstových možností firmy. V situaci, kdy tedy firma má nějaké růstové možnosti, no tak co dělá? Prostě investuje do toho svého růstu, protože když má tu šanci vydělat víc peněz, než je cena ušlé příležitosti, no tak má projekty s kladnou čistou současnou hodnotou a my jsme si říkali, že čistá současná hodnota projektu je přírůstek k hodnotě firmy. No když jsme si to takhle říkali, tak logicky by tady, ten, tady tohle vlastně měly být čisté současné hodnoty budoucích projektů. Ano. A když si vezmu, že ty projekty dělám v nějakých těch různých letech, no tak si udělám jejich současnou hodnotu klasicky takhle. A sečtu to tady zase za celou tu nekonečnou dobu existence té firmy. Takže ta současná hodnota růstových možností by měla představovat tedy čisté současné hodnoty projektů, do kterých firma investuje. A samozřejmě se zohledněním toho okamžiku, k jakému tu čistou současnou hodnotu počítá. My jsme si vždycky dělali čistou současnou hodnotu k roku zahájení toho projektu, no tak v prvním roce zahájím nějaké projekty, budu mít NPV k roku 1, v druhém roce zahájím nějaké projekty NPV v roku 2 a tak dále. Málo kdy se to takhle počítá, ale je dobré, pozor, ale je dobré se na to podívat. Když si vezmete, podívejte se na cenu akcí nějaké firmy, to je jedno, libovolnou firmu si vemte, a podívejte se zpátky do pár výročních zpráv, zpětně, 2, 3, 4 roky. Tam budete mít uvedeno, kolik je zisk na jednu akci, dokonce to bude prezentováno. Určitě víme, jak zjistit cenu ušlé příležitosti. Učili jsme se to tady, podíváme se na obdobné firmy. Spočteme si, kolik by byla cena akcie vysvětlená těmi současnými zisky. A většinou u dobrých firm to bude jenom část skutečné ceny, kterou na tom trhu pozorujeme. A ten zbytek právě bude to, že investoři té firmě věří, že očekávají, že v ní jsou růstové možnosti. To je to různý know-how, to je to různý prostě zasažení trhu, to jsou ty různý budoucí produkty a tak dále a tak dále. A je velmi dobré se podívat, kolik z ceny akcie je vysvětleno současnými zisky a kolik z ceny akcie je vysvětleno touhletou důvěrou v tu firmu. My si dneska ukážeme příklad potom ke konci, kdy vlastně z toho, co o té firmě nejlíp známe, zjistíme, že její hodnota by byla záporná a že všechno leží až v té budoucnosti. Je to firma, která se rozvíjí, která hodně investuje. Potom máte
podstatě záporné hotovostní toky pro ty vlastníky, což se dá pak překrýt samozřejmě financováním, to víme, ale větší část hodnoty té firmy leží v té budoucnosti. Tohle, kdybyste si udělali, když jsou ty různé bubliny, ty technologické bubliny a tak dále, tak tam jste zjistili, ano, ty firmy měly záporné zisky, takže vlastně ze současných zisků nebylo lze možno vysvětlit tu cenu. Všechno bylo jenom v těch růstových možnostech. No a tam pak je správná otázka, a jsou tam ty růstové možnosti? Má na to ta firma? Tadle jedna možná, jo, má na to celé to odvětví? Je to takové odvětví, že prostě můžeme přeplácet ty firmy nějakým ohromným způsobem, jo? Takže to je to, k čemu slouží ta položka současných hodnot růstových možností. Ne, abychom si tady udělali nějaké cvičení, ale abychom se podívali na to, co leží za tou cenou. Tak buď firma neinvestuje, pak by vyplatila veškerý zisk, to tady máme. A já tady mám i příklad firmy, velmi jednoduchý, kdyby investovala, ale investovala by do projektu s nulovou čistou současnou hodnotou. Co se stane s cenou akcie? Uděláme si úplně nejprimitivnější příklad. No tady by tady měla být nula, že jo? Tak to zkontrolujme. Tady mám příklad. Současná cena akcie je 100, dividenda v prvním roce je 10. Pokud ta současná cena je vysvětlena jenom těmi současnými zisky, tak P0 je, dividenda je 10, tady mám lomeno R, že jo, a to se rovná 100. Takže z toho zjistím, že indukovaná míra výnosu je tady 10%. Indukovaná ve smyslu stanovím ji z nějakého tržního ukazatele a dopočítám se podle teorie k nějakému číslu 10%. Co kdyby firma ale veškerý ten zisk zadržela a investovala, předpokládám, že to tak bude. Jo. A na jednu akci by to bylo tedy 10 korun, takže veškerou tu dividendu by znova investovala a výnos toho projektu by byl na věčné časy 1 koruna. No tak, tady budu mít okamžik 1, že jo? Tady budu mít, pardon, 0, minus 10 a tady budu mít samý jedničky potom. A tak dále. No čistá současná hodnota tohoto projektu je minus 10, to je investice, plus tohle je perpetuita, 1 lomeno 0,1. To je minus 10 plus 10 je 0. Takže firma investuje do projektu, který má výnosnost, ale má výnosnost ve výši požadovaného výnosu 10%, takže by neměla znehodnotit cenu té akcie. Jak bude teď vypadat vlastně dividenda na akcii? No tady jsem měl 10 před tímto modelu, jenom abyste to viděli, tak já tam uvedu čísla tak, jak vypadala situace té firmy před tím, než investovala, dáme si to zeleně, byla v zelených číslech. Tady měla k dispozici pro akcionáře 10, na věky věků, jo? Ale po té investici tady těm akcionářům nedá nic, protože veškerý ten zisk spotřebuje na tu investovanou částku. Ale tady už jim vyplatí 11, že jo? Tady taky 11, protože má jednu korunu nebo 1000 tedy na tu akci k dispozici. No a jaká bude tedy nová cena té akcie? No nová cena té akcie je současná cena těch dividend, což je vlastně, vidím, že tady je perpetuita od roku 1 do nekonečna. No tak k roku 1 cena té firmy bude 11 děleno 0,1, že jo? Tohle je P1 až z dividend za rok 1 až nekonečno. To je 110, ale těch 110 je napočteno k tomuto okamžiku. Jo? Já to musím o rok posunout na ten rok 0, takže toto celé ještě musím vynásobit 1 lomeno 1,1, abych to dostal k hodnotě 0. Tady bych dostal cenu v roce 1. Takže to je 110 děleno 1,1 a je to 100. Takže přesto, že ta firma investuje do projektu s nulovou čistou současnou hodnotou, tak neprovází to žádný růst dividendy, nemá to žádný vliv na cenu té akcie. Jo? A teď si ukážeme příklad, když by investovala do projektu, kde je ta čistá současná hodnota nenulová. To mám tady za chviličku.
Takže máme nějakou firmu, máme k ní nějaké ukazatele, tamhle napsáno, a podíváme se tedy, jaký je tam vliv na tu cenu. Tak, abych nemusel brát brýle, takže očekávaná dividenda na akci tedy je 50 korun. Takže když je očekávaná, předpokládám, že to je v roce 1. To je, abychom viděli, jestli to je ten rok 0 nebo 1. Požadovaný výnos. Takže požadovaný výnos, to je pro nás cena ušlé příležitosti 15%. Růst dividendy, páne jo, 10% a očekávaný výnos na akci, když očekávaný, tak v roce 1, bude 83,3 koruny. Chcete-li na akci, si tam ještě připište. No tak, kolik bude cena, hodnota té jedné akcie? No tak, budeme-li předpokládat konstantní růst, tak z našeho dividendového modelu je to rovnou 50 lomeno R méně G 0,15 minus 0,1. 50 děleno 0,05. Krásných 1000 korun. Věří investoři té firmě? Věří v její růst? No, vidíme, že tady je očekávaný 10% růst, tak asi investoři věří. Podívejme se, kdyby to bylo v obrácení, kdybychom viděli, že cena na trhu je 1000 korun a v souladu s tím, co vám říkal Olda, podíváme se na zisk na akci, řekněme, že odhadneme na těch 83,30. Kolik by byla cena vysvětlena těmi současnými výnosy? No bylo by to zisk na akci lomeno R, že jo, 83,30 lomeno 0,15. Jestli se nemýlím, tak by to mělo být 444. Když se mýlím, tak to bude 555, jo. Tady. Jo, tak 555 to je, mýlím se. Ať jsem to mohl vědět, že to tak asi vyjde. Takže 555 korun v ceně akcie jsem schopen vysvětlit současnými zisky, současnými výnosy. A ten zbytek, ten doplněk, je ta současná hodnota růstových možností. Pokud je velká část ceny akcie vysvětlena těmi růstovými možnosti, tak hovoříme o růstové akcii. Pokud by třeba ta současná hodnota růstových možností činila jenom 10% té ceny, tak budeme hovořit o důchodové akcii. Jo? Důchodová akcie, většinu hodnoty té firmy vysvětlím současnými výnosy, současnou situací firmy. Růstová hodnota té firmy je v růstu v budoucích příležitostech. Já tady mám dost čísel na to, abych si dopočítal, je-li to ten konstantní model, tak abych si dopočítal, kolik je výplatní poměr, to vidím. Vyplácím 50 korun z 83,30, takže výplatní poměr je 60%, neboli 0,6. Aktivace je tedy žádná 0,4. To je doplněk do jedné, to jsme si dělali minule. Dál jsme si říkali, že růst je výnos vlastního jmění krát aktivační poměr. My známe růst, ten je tady 10%, známe aktivační poměr 0,4, takže z toho nám vyjde, kolik je výnos z vlastního jmění, a tamhle to máte napočítáno nahoře 25%. Prosím vás, ta čísla jsou hodně velká jenom proto, aby se to dobře počítalo, že 25% pak převrácená hodnota jsou 4 nebo čtvrtina. Tato hodnota, takže z toho důvodu jsou ta čísla relativně vysoká, také aby se v tom příkladu něco objevilo. No tak, kolik tedy firma investuje v prvním roce? Očekávám zisk 83,30, jo? Vyplatí 50 na dividendě, takže ten zbytek 33 koruny 30 haléřů investuje. Takže když si tady představíme časovou osu,
Tak tady bude investice ve výši 33,30. $50 dá na dividendě, tohle je tedy nerozdělený zisk, předpokládám, že si ho nedává do pokladny, že je investuje. Kolik z těch 33,30 vydělá? 25%, že jo? Takže 25%, 10 je 3, 20 je 6,7 a 1,7, takže 7 a něco, já to tam mám pak za chvilku spočteno. Dokonce, 8,33. Tak, a tady z toho má 8,33. No kolik bude mít další rok? Zase 8,33. Protože to vlastní mění už je zvýšeno. A tohle to je, znova říkám, to je zisk, který pak si můžeme i vyplatit. Že zisk to jsou výnosy minus náklady, v nákladech jsou odpisy, takže tam, tady už jsou započítány obnovovací investice na těch 33,30, jo? Postupně. Takže těch 8,33 mohu předpokládat, že ta firma je schopná realizovat až do nekonečna. Jaká je tedy čistá současná hodnota tohoto projektu? No, to je jednoduchý, je to minus 33,30 a toto je perpetuita, takže plus 8,33 lomeno žádná celá 15. Jo? Tady mám dopočteno. Takže čistá současná hodnota této investice, ta je spočtena k jakému okamžiku? K roku 0, k roku 1, k roku 2. K jakému okamžiku bude to NPV spočteno? Tak, jak je tamhle teď. K jedničce. Takže tady můžu napsat 22,22. A já to udělám, já to zažlutím. Toto je už čistá současná hodnota, kde jsem tedy zohlednil tyto investované peníze a veškeré ty další výnosy. Zvolím jinou barvu a udělám investici v roce 2. Kolik tady budu investovat? Pokud zachovám stejný aktivační poměr, pokud bude výnos vlastního jmění 25% a samozřejmě tady v tom je zakomponován ten 10% růst. No o 10% víc budu investovat, že jo? Protože mě se majetek v té firmě o 10% zvýšil, to jsme si ukazovali minule. Takže já tady budu investovat minus 33,3, ale krát 1,1. No ale v roce 3 z toho získám 8,33, ale zase krát 1,1, protože toto číslo, tuto investici násobím výnosem z vlastního mění, 25%. Tady to předtím bylo 8,33, tak tady to bude zase o to vyšší. No a když budu dělat čistou současnou hodnotu těch investovaných prostředků v roce 2, no tak logicky je to stejná hodnota jako tady, ale zvýšená o 10%. Takže tady dostanu 22,22 krát 1,1. To bude druhé číslo. No a takhle můžu pokračovat dál. A to je čistá současná hodnota. Tohle je investice z roku 1, NPV 1. To je investice z roku 2, NPV 2. Takhle můžu pokračovat dál. No a teď už neudělám nic míň a nic víc, než že si udělám natvrdo, kolik je tedy ta současná hodnota růstových možností. No to je suma těch čistých současných hodnot těch investic v roce T krát 1 plus R na méně T tou a T mi jde od jedné do nekonečna. No ale když se na to podíváte, no tak je to 22,22, které roste o 10%. Takže toto mohu přepsat, že to je 22,22 lomeno R méně G. G je 10%, to tam vidíme. R je použito tady jako cena příležitosti. Takže 22,22 lomeno 0,05. 444,44 a tak dále. No a dostal jsem, ano, to správné číslo. Že rezumé z toho je, že když stanovujeme hodnotu firmy,
Samozřejmě vycházíme z minulosti, ale to jsou pro nás nějaké vstupní údaje, ty zpracováváme a díváme se na budoucnost té firmy. A u té firmy ta budoucnost je buď z dosavadního, řekněme, toho jádra, toho zdravého podnikání, anebo firma může růst a má nějaké růstové možnosti. Když bude firma investovat do projektu s nulovou čistou současnou hodnotou, neznehodnotí se. Cena akcie zůstane stejná, hodnota té firmy zůstane stejná, majetek může růst. Pokud ale firma bude investovat do projektu s kladnou čistou současnou hodnotou, tak zvyšuje svoji aktuální hodnotu. Takže tady máte už druhým způsobem odvozeno, že kladná čistá současná hodnota zvyšuje hodnotu firmy. No a teď pojďme k tomu, co vás asi zajímá nejvíc a jak to teda se dělá prakticky, jo? Ještě. Já využiju příklad, který je v Brýli Myersovi, tam je jenom drobná chyba v něm, já na ní upozorním. Brýli Myers, myslím, že to v žádném vydání neopravili. Když jsem neviděl teď to poslední aktuální, přiznám se, to je nějak čerstvé. A je to tedy ten postup, který v podstatě vychází z něčeho, co je ten dividendový model, ale nemá už v sobě zakomponovány ty drsné předpoklady, že všechno je konstantní a konstantně to roste a nic se nemění a já nevím co. Takže ten model je postaven na dvou fázích. První fáze je tedy ta nejbližší budoucnost, kde si namodelujete, kolik skutečně z té firmy je možno získat peněz. To, co můžeme ze firmy získat, aniž ji zničíme, zahlušíme, zabijeme, se nazývá volný hotovostní tok. V knize je to označeno jako free cash flow. A tohle už to je jenom odvození toho, co jsem tady dělal. A tento hotovostní tok za nějaké období diskontujeme, to je pořád stejný proces, a na konci toho období dáme odhad hodnoty firmy od toho horizontu hodnocení dále. A ten odhad, ten můžeme dělat nejrůznějšími způsoby. Od nejtriviálnější nuly, což by asi nebylo dobře, přes nějaký konstantní model, růstový model, přes nějaké analogie. Řeknu si, ta firma bude dosahovat stejných ukazatelů jako dané odvětví, jako firmy v daném odvětví. A z analogie pomocí těch ukazatelů si stanovím tu takzvanou pokračující hodnotu, neboli tu hodnotu v horizontu H. Koukneme na to. Tady je co je to ten volný hotovostní tok. Tak, já jsem opravil konečně ten vzoreček, podařilo se mi přeprat Wordovské záležitosti, tam, jestli jste si to stáhli ještě minule, tam chyběl ten index T, takže já vlastně nedělám nic jiného, než že sčítám ten hotovostní tok, volný hotovostní tok, ale přesně ten horizont, čas, takhle jak běží. Tady mám nějaký horizont, kam vidím, tady je okamžik, ke kterému to počítám. Tak tady to utnu a tady dám něco jako pokračující hodnota firmy v tom horizontu H. A potom tenhle vzoreček bude vypadat tak, že cena firmy bude součet hotovostních toků, jejich současných hodnot za horizont hodnocení, volný hotovostní tok, diskontuji klasicky pomocí ceny peněz. A přidám k tomu tu pokračující hodnotu v horizontu H, samozřejmě převedeno na současnou hodnotu, takže tam dám 1 plus R lomeno H, teda na H to. A tohle je nejčastější model, takhle nejjednodušší zápis toho nejčastějšího modelu, tak jak jej skutečně analytici používají, když budete dělat nějaký třeba rozbory pro vašeho zaměstnavatele a znám hodně absolventů, kteří se tím živí, ať už ten tím zaměstnavatelem bude banka, nebo tím bude nějaký investor, bude tím firma, tak v zásadě tohle je ten nejsložitější vzorec, který použijete. V čem je umění? No umění je v těch vstupech, není umění v tomto spočítat. Že jo? Umění je stanovit správně cenu při ušlé příležitosti. Můžeme na to udělat citlivostní analýzu. Největší umění je stanovit volný hotovostní tok a další umění je ta pokračující hodnota.
Takže v tom je to, za co vás budou platit, v tom je to, že vy víte, o čem ta firma je, jaké má podnikatelské příležitosti. Připravíte její podnikatelský plán, business plán, a z toho business plánu vám vypadne právě ten volný hotovostní tok. Já mám tady příklad, který jenom rychle okomentuji. Numericky je jedno, co tam teď máme uvedeno. Ten příklad jsem převzal tedy od Bridyho a Myerse. Takže výnos vlastního jmění se předpokládá 12% v určitých obdobích. Cena, diskont, R je 10%. Tady máme hodnotu aktiv, vidíme tady výnosy, investice a volný hotovostní tok. To je ta prognóza, která za tím modelem leží, to jsou ty výrobky, jejich ceny, náklady, opravy a údržby a tak dále, tak dále. To je prostě normální model, podnikatelský plán, finanční část, a připravím si tu tabulku. Nevešla se mi vedle sebe, by byla lepší. Je to tedy za období 10 let. Všimněte si, že jsem tady dolů vynesl ještě procentuální růst a je tady vidět, že vlastně firma v prvních 5 letech roste 20%, pak 2 roky 13 a pak je tady nějaký ustálený růst 6%. Zase čísla nejsou důležitá, jsou důležité trendy, a také si všimněte, že volný hotovostní tok v prvních 5-6 letech je záporný. Ta firma vyžaduje ještě peníze od svých majitelů, aby se mohla takto rozvíjet. Nestačí na to jenom vygenerované prostředky, které ta firma má k dispozici, ale majitelé by tam ještě museli nějaké peníze dodat. No a budeme počítat pro takovouto tabulku, která je prostě sice jakoby vstup, ale je to to nejdůležitější, co tam můžete dát, hodnotu té firmy. Jaký horizont hodnocení byste tady doporučovali? Kolik let mám vzít jako ten volný hotovostní tok? No asi, no můžeme vzít 10 let, že jo, to by bylo takový rozmáchlý, ale možná někdo řekne 8. Čeho to 8. roku dál, to vypadá na ustálený růst 6%. Někdo možná řekne, proč ne 6. Tam je první skok, první zlom, jo. Je to na vás, jak to zvolíte. Ta volba by měla být taková, aby ta pokračující hodnota se už dala nějak odhadnout, neboli když už ta firma nebude v nějaké turbulenci, ať už růstu nebo útlumu, ale kdy bude na nějakých buď konstantních číslech nebo na konstantním růstu. Jo? Stejně dřív nebo později na takovýto odhad narazíte. Nemůžete odhadnout hotovostní toky na 50 let dopředu. To prostě, teda můžete, ale co, to budou chiméry. Jo? To bude číslo, prostě, které bude velmi, velmi na vodě. Tak, když bychom zvolili horizont hodnocení 6 let, tak já tady mám výpočet, že hodnota podniku je minus 3,6 plus 39,75 lomeno 1,1 na 6. Takže to je ten vlastně vzoreček, kde to první číslo představuje zpátky volný hotovostní tok 1, 2, 3, 4, 5, 6. Za 6 let jsou samé minusy, takže tam je minus. A potom dál tady mám volný hotovostní tok 1,59 a já tam předpokládám, já se podívám, jestli mám ten vzoreček rozepsaný. Ano, mám. A předpokládám tam, že by tam byl ten 6% růst. Přestože ty 2 roky je tam ještě 13, tak já si vezmu ten ustálený 6% růst. A dělám tady pokračující hodnotu jednoduše jako tenhle volný hotovostní tok lomeno R méně G. To je velmi konzervativní přístup, jo? To si myslím, že je velmi, velmi konzervativní. Tím zjistím těch 39,75, samozřejmě to je napočítáno na počátek, na konec 6. roku, a proto to dělím ještě 1,1 na 6. Že tohle to je ze 7. roku, jo? Tady mám 7, tak proto je tam ta 6. 18,8 milionů korun by vyšla hodnota té firmy. No, můžeme to podtrhnout, dát k tomu povídání, zabalit to a nazvat to znalecký posudek a vyinkasovat za to peníze. Když to budete dělat pro soud, tak tam jsou poměrně malé částky, tam je hodinová sazba. Když to budete dělat jako podnikatelsky, no tak si můžete dát standardní hodinovou sazbu 2, 4, 6, 8 tisíc korun, tak jak se běžně stanovuje, to záleží, pro jakou firmu budete pracovat. A možná ale budete znervozněný, když se podíváte, tak větší část té hodnoty je vlastně v tom konci, že jo? Vlastně v tom, co jsme jen tak odhadli, co jsme dali konstantní model.
Takže by bylo dobré vlastně si říct, fajn, tady s tím nic moc nenadělám, pokud jsem ten model hotovostních toků toho podnikatelského záměru sestavil dobře, tak s tím už asi moc neudělám, tam už prostě to nevylepším, já to dělám tak, jak nejlíp, jak umím. Takže důležité je se soustředit na ten konec, jo? Na tu pokračující hodnotu a podívat se, jestli to dává nebo nedává smysl. Tak první věc, kterou jsem myslím udělal, je, že jsem posunul horizont hodnocení. Jo. Tady mám prorůst 8%, že to je 26 celých a tak dále. A nebo uděláme to, co jsem říkal, řekneme si, budou stejné ukazatele. Podívám se na trh, na podobné firmy, stejně velké v daném odvětví a zjistím například, že poměr ceny akcie a výnosu na akci, což je číslo, které se hodně sleduje, to je cena lomeno EPS, jo? Cena lomeno zisk na akci. Tak toto číslo vám vlastně říká, kolik korun platíte za korunu zisku. Takže když to číslo je 10, tak vám říká, vy platíte 10 korun za jednu korunu ročního zisku. Dalo by se říci, že tedy věříte, že výnos té firmy bude 10%, protože 1 lomeno 0,1, tak kdyby to byla perpetuita, je přesně 10. A tady, když si představíme ten EPS, ano, místo té jedničky, no tak je to vlastně to číslo, jo, potom. EPS a tady si představíte cenu, takže dostaneme tohleto. Podívám se na podobné ukazatele. Prosím vás, když to číslo je přibližně kolem 10, tak to jsou normální hodnoty, jo? To je standardní věc. Od 6 do 13 to se tak pohybuje u stálených zavedených firm. Když to číslo je 20 až 30, tak je to číslo, které je u hodně růstových moderních firm. To jsou ty věci, když se objeví prostě nějaký odvětví, já nevím, když se objevil internet a tyhle technologické firmy, tak tam potom jsou ta čísla skutečně 20-30 násobky, ale nejsou dlouhodobá. A tam kolega se pak může i podívat na burzu, kolik to je. Jo? A když je to hodně víc jak 30, což také může být, tak tam já už takhle zvedám ukazováček a říkám, tak se podívejte, jestli to není jen nějaká bublina nafouknutá, jestli tam je nějaké rácio zatím. Jestli opravdu je to tak super firma s takovým nápadem, s takovým vlastně drivem, že to stojí za to dávat za to takovéhle peníze. Ale dlouhodobě přes 30 to nebude mít žádná firma. Tak tamhle my jsme se podívali a v té knize bylo napsáno, že to je 9, tam je chyba, je napsáno 10, ale počítá se s 9. Tak potom ta pokračující hodnota je 3,18x9, vrátíme-li se zpátky, nebo nemusíme, to je ten volný hotovostní tok v tom horizontu hodnocení, takže máme earning per share je těch 3,18, krát 9 dostane 28,6 a hodnota té firmy nám vyjde 12,7 milionů. Jo? Upozorňuji to číslo, které do toho vstupuje, jde zvenku. Nebo můžeme vzít jiný ukazatel, já mám tady ještě třeba tržní a účetní hodnota. Jo? Zase, není problém se podívat, kolik je účetní hodnota firmy, to víte, to znáte, jsou zveřejňovány na burzách, musí být účetní závěrka zveřejněna. Znáte cenu akcie konkrétní, toto číslo si můžete spočítat. Podívat se přes podobné firmy v daném odvětví, přes celé odvětví, najít si někde ještě nějaké historické tabulky. Jo? A pary pak zjistíme, že ta pokračující hodnota je třeba 32,8, potom nám ten výsledek vyjde 14,9. Já jsem ještě posunul ten horizont hodnocení, dokonce jsem tam dal drsně, že tam je nulový růst a řekl jsem si, tak prvních 8 let, to je to, co vidím, tam ta firma nějak roste a pak už si řeknu, konkurence mě dožene, nebudu mít žádnou komparativní výhodu proti konkurenci a nemám-li tu výhodu, tak tam už není jak růst, jo? Abyste měli tu výhodu, tak musíte mít investice, kde je čistá současná hodnota kladná. Upozorňuji, že když je nula, tak dosahujete přiměřeného výnosu. A když vás konkurence dožene, tak vás nikdo nepustí do nadpřiměřeného výnosu. No a tady to vychází 14,1. Já jsem to shrnul do tabulky, takže když se podíváme do těch výpočtů, s výjimkou to druhé řádky, jo, tam byla jenom čistě z didaktických
aby bylo vidět, že když to Gčko nadhodnotíte hodně nahoru ten růst, tak potom ta hodnota té firmy vyletí. Tak vidíme, že se dostáváme na čísla 12, 7, 14, 14, 18. To je velmi dobrá situace, jste řádově stejně. A když byste dávali doporučení zaměstnavateli, tak řeknete, hele, za takových 13 milionů je to dobrý, za 20 už je to drahý. Jo? A máte stanovenou hodnotu firmy v nějakém rozpětí, kdy jste se opřeli nejenom o prognozu volného hotovostního toku, ale opřeli jste se o obvyklou situaci na trhu. Prostě umíme-li využít informaci z trhu, využijeme je. Nedohledal jste nějaké PEčka? No, tak povězte. No, to jo. Kdo? No. No, já neříkám, že je, jo, ale nebude to mít dlouhodobě. To má teďko, jo. Když bychom se pojali historicky, tak samozřejmě teď, ale Amazon roste. Neuvěřitelně roste, jo. Jako samozřejmě, když se podíváte do těch účetních výkazů a podíváte se na hodnotu vlastního jmění v té firmě z roku na rok, tak tam ten růst taky vidíte, jo. Takže ono, jo. A díky za to číslo, 240 jsem nečekal. Já bych tak, řekl bych 90 do stovky, jo. To bych, kdybych se měl vsadit, tak bych to prohrál tedy, jo. Ale že bude Amazon vysoko, jo, v pořádku. Ale to jo, to říkám, mě to nevadí, je to naprosto výjimečný. Je to naprosto výjimečný, ale je to u těch firm, které prostě, já nevím, kolik má ten Elon Musk, Musková firma teďko. No. Jo, to by velký docela zajímavý. Tak prosím vás, k tomuhle tomu, tím bych skončil stanovení hodnoty firmy, tím bych skončil takovou tu část finančního managementu, kterou bychom nazvali standardní vyhodnocování investic, standardní modely. A teď se podíváme na práci s jištěním proti riziku, s rizikem a začneme celou oblast finančního managementu, která se jmenuje opce, options. Já teď asi vypnu projektor, ale nechám si tady jenom poznámky, abych na něco nezapomněl. Jinak v přednášce to, co budu říkat, všechno tady budete mít, ale já se to budu snažit malovat teď na tabuli všechno.